Kurva, hoši a holky. Dneska jsem se podíval na účet a byli tam 20,98 dolarů. To je to, co jsem si vytáhl z toho buy me a coffee, kub mi panáka. A doteďka podpůrce byly 13. Jeden mezi něma mě zaplatil 10. A já jsem ho tak dal do tohohle seznamu, protože těch 20 dolarů, co už jsem si vytáhl, tam ještě zbývají nějaký 11, jo, co mi dají příští středu. Ale to je jedno. Takže vážené dámy a pánové, ono to funguje a já jsem dneska udělal jednu věc, co dělám s radostí. Já tohle dělám skoro každý dva roky. Já mám tady švestky, já si je pozbírám, vykvasím je a jdu do pálenice. Já mám pálenici tady blízko. A každý rok si vytvořím nálepku na flašku. Poslední rok nebyla žádná úroda a samozřejmě teda mezi tím já mám zásobu stejbovice, Merunkovice v mém případě, co odkupuju od dobrých známých. Takže jsem vzal jednu flašku téhle dobré Merunkovice a udělal jsem proto nálepku. A tahle nálepka nálepka pro mě bude možná ta nejvzácnější od těch asi 15 jiných, co mám. A tady je ta nálepka. A mimochodem, já mám velice speciální skleničky, darované mě od velmi dobrého kamaráda, který je sklář, jo, jako prodává sklo. A on mě jich daroval nějakých 50 posledních 15 roků, co se známe. Všechny jsem rozbil, mě zbyly dva. Dneska jsem jednu opatrně vytáhnul, nalil jsem si panáka, toho panáka jsem vypil, ale ta flaška bude teďka otevřená, až bude slunko, tady někde na zahradě dám ju na stůl a nechám se videokamerovat od mojí partnerky, jak já si dám dalšího panáka na vaše zdraví. Tady vám teďka rovnou ukážu pár obrázek, předek a zadek té flašky, protože na té flašce to není moc dobře vidět. Tak tady máme tu nálepku, co je na té flašce, nahoře máme napsané Plums harvested by Jebal, fermented by Jebal, distilled by Vojtek, drunk with friends, to znamená švestky podběrané Jebalem, to jsem já, kvasené Jebalem, distilované Vojtek, to je ten, co vede pálenici tady poblíž, jako ty flašky, co já si nechám vypálit, a vypité s kamarádama. Ta slivovice, co je v té lahvi, byla koupená někde jinde, protože poslední rok jsem neměl úrodu. Slivovil, Slivovice, láhev číslo jedna od kurva hoší a holky, kurva hoší, únor 50%, 50 stupňů a sjemně římpy Slivovice, 2024, kurva hoší, kup mi panáka plus buy me coffee a dole máme šukálová pálenice www.kurvahoši.com Samozřejmě tady není pálenice, která se jmenuje šukálová pálenice. Moje největší úroda před pár let byli 450 litrů kvasu. Jo? A já mám pálenici tady vedle. Takže já vám děkuju, děkuju, děkuju mnohokrát. A ty, co tohle všechno zavinili, jsou těchto. Tady jsou 13. Ze spodu ten první, to jsem já. Já jsem si zaplatil před nějakým dvouma týdnama jednoho panáka za jeden dolar, aby věděl, že to funguje. Takže jdeme ze spodu. Potom někdo mě zaplatil tři panáky, potom fousatý netopír tři panáky, někdo jiný jeden panák za jeden dolar, někdo jiný jeden panák za jeden dolar, Karmin pět panáky za jeden dolar, děkuju, Stáň jeden panák za jeden dolar, někdo jiný tři panáky za jeden dolar, Boudy tři panáky za jeden dolar, Falcony tři panáky za jeden dolar, Thomas White jeden panák za jeden dolar, Peter jeden panák za jeden dolar, a potom Mare

Klici, mně je to jedno, jestli zaplatíte 1 dolar nebo 10 dolarů. A mimo toho, já jsem taky velice chtěl tady srdečně poděkovat. Tohle bylo takové gesto, jo. Já si myslím, že tyhle lidi pochopili, že já chci zkusit, jestli si vytáhnu nějakých 700 korun z YouTube. Protože to, co jsem si vytáhl z YouTube, je tohle tady. 20,98 dolarů, Dá skoro 21 dolarů. Těla nějakých 700 korun. Teďka na účtu tam zbyly další 11 a já si je můžu vytahovat každou středu. Koho to zajímá. A potom tohle je ta hlavní stránka, když tam přijdete, uvidíte tohle, že jo? A, jo? a když se přihlášíte na tuhle stránku, ten veřejný odkaz, co tady je, tam taky uvidíte vaše předzívky, jak jste se tam napsali a taky jak já vám děkuju. To je veřejné. To může vidět každý. Ten, co klikne na ten odkaz, uvidíte, ty a potom musíte jít dolů, protože ty 13 se tam teďka nevlezou v tom jednom, že jo? Na té nálepce tady, já jsem vymazal, tam byly nějaké příjmení, tak jsem dal, co si myslím, ale to, to co se napsali na těch stránkách, když dá, darujete ten jeden dolar, to se tam objeví. Ale já jsem chtěl opravdu poděkovat všichni tady, který mě stravujete, že už jste se naučili, že asi český česky nikdy dobře nenaučím mluvit. Děkuji za sledování, děkuji občas za spousta příspěvků tady, které jsou zajímavé. Dneska je dobrý den. Ještě jednou, až jde snůmko, který bude stůl s ubrusem venku, pod pěkněma smrky, co tady mám, dáme tam ubrus, dám si nějaké James Bondové brýle, abyste mě nepoznali a moje partnerka mě nafilmuje, jak já si čukám 13 krát na vaše zdraví, no to mám hltů na vaše zdraví. Samozřejmě na ty ostatní taky. Děkuji mnohokrát, činčin, čin, kýdejte si panáka na moje zdraví, mějte se pěkně. Daj mi flešu si ovice. dáš mi tu slivovicu? No, vidíš to. Dáš... 56 korun. Jak 56 korun? Počkaj, počkaj. Z vás, to nemůžete pít, to nemáte to zaplacený, pane, prosím vás, ať to zaplatí, on to pije, nemá to zaplacený. Jak zaplatit? Co to dáváš, co platíš? Vem mojem Prv, no peníze dostáváš, že mě naposled. <laughs> <laughs>